Dámy a pánové, dobrý večer. Dovolte mi, abych vás přivítal na mysliveckém plese, který pořádá myslivecký spolek Balkary. Dále bych chtěl poděkovat sponzorům za jejich podporu a vytvoření toboly. Celým večerem nás bude provázet hudební skupina MD Company se skvělou zpěvačkou Káťou Bodlákovou pod vedením Miroslava Dlouhého. A pro ty, co se zdrží déle, je připraven DJ Duffy Retro VDJ, který tady bude hrát až tipnu si do 3 hodin. Takže přeji vám všem hezký večer. Dovolte, abych po předsedovi vás přivítal i já. A vy, kteří k nám chodíte častěji, víte, že součástí mysliveckého plesu bývá vždy pasování lovce zvěře. To je slavnostní událost v životě toho lovce, kdy uloví první kus špárkaté zvěře. K tomu teda patří pasování podle starých mysliveckých zvyků a tradic. My bychom teď provedli jedno takové pasování, protože našemu předsedovi se podařilo v letošním roce ulovit svého prvního jelena siku. Dovolte, aby jsme přistoupili k aktu pasování. Lovec zvěře se pasuje loveckým tesákem, což je jedna z chladných zbraní, které se dříve používaly v myslivosti. Takže já bych tě poprosil, předsedo, aby si pokleknul na pravé koleno, jak tradice praví, a vás všechny ostatní bych poprosil, abyste povstali. Děkuji trubačům z Kladské. Toto byl signál, který složil Antonín Dyk na počest lovce zvěře jelení. A nyní přistoupíme k samotnému aktu. První úder. K poctě Hubertově platí, přízeň svou račti patronať zachovati. Druhý úder. K poctě české myslivosti, kterou provozuji vždy a všude v poctivosti. Třetí úder. Jménem mysliveckých druhů, lovců zvěře jelení, s pozdravem lovu zdar, buď vítán v našem kruhu. Povstaň. Josef, já ti blahopřeju a poprosím našeho místopředsedu, aby ti na památku předal pasovací glejt. Dali jsme mu podušku, on už je taky starší, tak aby si nemohl. Přátelé, děkuji vám za pozornost, děkuji všem myslivcům, že nám pomohli s nástupem, stejně tak jako dětem z mysliveckého kroužku. Přeji vám pěknou zábavu. Thank you.